Ahoj, já jsem Klárka a dneska jsem byla na stylový kešce a ta je taky hustá. Ahoj. Ahoj, mami. Ahoj, mami, jak se máš? Čau, lidi, tady. Čau, lidi, tady Fizi. Tak jsme tady přiběhli jako THCH tým z Chebu se skvělýma dětma, který jsme odlovili v dačinci kód a teď jsme to zakončili touhle s tou podivnou zvláštní keškou. Co vy na to? Řekněte něco. Dobrý. Díky. Bylo to dobrý. Zdravíme rodiče všechny, posíláme odkaz. Ahoj, mami. Chtěl jsem, aby byl tady, prostě tak jsem tam dal. A ona musí uhádat, jaká to byla. No právě, tak proto nemáte nic tady. Vidro má ve dně díru, má lízo jako hram, ha ha ham. Tak jut spí, milý Lojzo, milý Lojzo, tak jut spí, milý Lojzo, milý Lojzo, uspí. Vidro má díru, jako hram, pane Bože sekera, komu jsem co udělal? Amen. Dvě statečné.